nepůjdeme ho prozkoumat? Myslíš? Já jsem slyšel, že v tom klášteře si straší, nebo co? Ale prosím tě, povídačky, já se nebojím. No, tak jdete? No, aby jsme v tom klášteře nezůstali, víš? Ale prosím tě, povídačky to jsou. Hele, mě se tam nechce. Ale prosím tě, Bruce, moje. Prosím tě, tam byla určitě jenom sračka. Nepřijde vám tady něco zvláštního? Tak nashledanou a příště se přijďte podívat na moji výstavu obrazů. Dobře, přijdeme. Paní Kropáčková, už nám nevěřte příště děti, jasně?